Dobrý večer! Dobrý večer! Přátelé, dovolte, aby jsme považovali tento koncert za ukončený. To, co se bude dít nyní, neexistuje. A co když tu je? Děkujeme vám, bylo to krásné. Nyní vám zaspíváme takovou věc. Asi jakou mantru bys měl říct. Jo, také zaklínadlo, aby do nás vstoupilo štěstí a láska. Aby se rozlévala, aby jsme byli taková dobře prohnojená půda, níž budou tyto dvě krásné věci vzkvétat a bujet. Dovolte, abych ji věnoval naši kamarádce Petře Koudelkové. Která tady někde a pohybuje se. Petro, Preťaba, Preťiba, dobře. Báječní lidé města nejen pražského. Hoj! Hoj!